se vší úctou musím říct. To jste se pomátl. To nebylo řečeno moc úctivě. V něčem má pravdu, doktore. Naše družicová síť je základním prvkem naší národní obrany. Pane, prosím, nabízí se nám tady jedinečná příležitost. Spojenectví s těmi tvory nám může přinést převratný vývoj. Bude to převratný vývoj, až zaútočí na Washington, New York nebo třeba na Chicago. To se nestane. Sami si říkají Deceptikoni. A to znamená podvodníci. Tak dost. Sklidněte se oba. Pane, disponují nejpokročilejšími robotickými systémy, jaké kdy kdo viděl. Když je odmítneme, jednoduše se svými technologiemi přejdou k Rusům. Chcete vejít do dějin jako ten, kdo nám prohrál studenou válku? Fajn. Pomůžeme jim najít toho uprchlíka. A potom se můžete pustit do výzkumu. Rozkaz. Vážení roboti, vítejte v sektoru 7. To je od vás moc milé, že jste nás sem pustili. Těší nás, že tu jste jako přátel. Díky, příteli Paule. Můj nadřízený vám povolil omezený přístup k našim satelitům. Kromě toho je vám k dispozici veškerá technika, kterou tu máme. Včetně největšího superpočítače na světě. Děkujeme za vaši pohostinnost. Povězte, tady ta vaše hlasová dorozumívací zařízení. Fungují celosvětově? Myslíte telefony? Ano, proč?